Předposlední srpnovou neděli oblečou hrušecká děvčata sukně, rukávce, fiertoch, lajbl a rožky, chlapci červenice, bílou košili, lajbl a klobouček, obují čižmy a vyrazí ve slavnostním průvodu pod Zelené. Začínají totiž krojové hody. V Hruškách jsou tradiční bartolomské hody, které jsou zasvěcené vlastně naší kapli, jo, která je zasvěcená svatému Bartoloměji. Konají se 24. srpna každoročně. V případě, že tady tento den toho svatého Bartoloměje vyjde na jeden z těch tří dnů, tak se to koná vlastně v tu neděli, která tam spadá. Jaká je letos účast? My jsme celkem spokojeni, jo? Vzhledem k tomu, že vyšlo počasí, lidí je tady poměrně dost, stává se dnes už pravidlem, že těch lidí chodí čím dál méně. Ubývá nám krojovaných, což je velká škoda. V Hruškách se však letos pod májou sešlo pouze 12 krojovaných chlapců a 10 děvčat. Hlavním důvodem je podle starostky Jany Filipovičové finanční náročnost při pořizování samotného kroje. Myslím si, že by měla by nastat taková pauza, taková pomlka, kdy nám bude chybět mládež. To znamená, že plánujeme se staršíma, se starší chasou, že bychom možná teda oblekli sami slavnostní kroje a vykročili do ulic, do průvodu a prostě ty hody pořádali. Krojovaná chasa si hody užívala, stejně jako ostatní příchozí. Ještě před začátkem slavností však čekala spousta příprav. Jako první jsme struhali máju, potom platovali, rapantovali a potom přišly práce jako tady Zelené. Průběh hodů je každý rok podobný. Už v sobotu se milovníci folkloru naladili na předhodovním zpívání, na kterém vystoupili domácí i přes polní sbory a solisté. Dneska v neděli budou přijíždět jako přespolní kluci, v pondělí to je jako záležitost mužáků a v úterý se předvlečou holky do zakluků a budou humorné scénky. A co chystáte vy za scénku? Tak pár nápadů je, ale ještě jsme se přesně nedohodli. Ta scénka by byla dobrá, tak trvá to strašně dlouho to vymyslet. No. A co děláte pro to, abyste vydrželi? Aby jsme vydrželi, hlavně pijem. Kromě tančení pod Zeleným to především děti táhlo ke kolotočům, kde si dosyta vychutnávali prodloužené jízdy na ruském kole, řetízkáči nebo na autodromu a ujít si nenechali ani turecký met nebo krásně zdobené perníčky. Co se ti tady dneska nejvíc líbilo? Ruské kolo na autodromu. Asi se půjdeme podívat pod Zelené. Ta skluzovka je hrozně kouzavá. Je to legace.